Mé jméno je Pavlos Gurutidis, já jsem jeden z majitelů z základní školy Perlička a chtěl jsem se nyní podělit se všemi o to, proč jsme se rozhodli začít provozovat základní školu. Jak víte, tak my už 6 let provozujeme mateřskou školu, která je založena na, která je vedena Montessori pedagogikou a je založena na programu ctností a vlastností. Mimo jiné se snažíme také dětem předat vědomosti a jak neustále přichází nové a nové děti do toho předškolského věku a odchází nám na školu, tak rodiče se nás ptali, proč bychom v tomto typu vzdělání nepokračovali a proč bychom, jestli bychom nezaložili základní školu. Tento projekt jsme měli v našem plánu už od začátku,